řez a pak do toho vyříznu. To se nesmí, ale. Jak to? Takhle to musíme dělat. Kdo to řekl? Mistrová. Jaká? Asi japonská, ty. Tady ta? Jo. Na tu sedu, ta ty budě zavěrčky. Počkej, já jsem to neviděl. Že teď se mi to povedlo. Uká, Eržo? Ale to máš strašně moc. Eržo, uká. Hezky. To je hodně, to je tam naše. Ale dělá se to líp, než tam to, co nás učí Bachura. Akorát, že jsem se píchla. Co učí Bachura? Bachura učí to, co mě vůbec nejde. A úplně vypadá. Ty vůbec máš normálně takhle a takhle to řežeš. A tady ta paní mistrová nás to učí, tak to podříznout. Viď, Moňo? A teď už to dělat nebudu, protože mě bojí kost. Jo, všichni si... Ta nemá nůž. Ta se začala. Já mám tupej nůž. Teď nemusí nikdo nic dělat, jenom já, že jo? Ty to neumíš. Ale ne, to ti jde. Výjimečně. Dejte mi něco, aby něco hodím. Víte co, tak kdo nemá nůž, anebo jestli začínají, tak začněte doma šetřit sílou. A když mám tupej nůž, tak taky ne, asi. Budu špinavá. Pojď. Hele, ty točíš, ty děláš úplně samou píčovinu, jako moje sedra. Ona fotí mě se psem a ona fotí psa, ale já jsem tam bez hlavy. Ty natáčí poštu a je tam vidět jenom její prostě tělo bez hlavy. Ale já jsem natáčela jak řeže, že jo? To bylo v úmyslu. Baterka se bude. Já jsem si ptala minula. Ale já nemůžu jít, když natáčíš. Tak dělej, že tady není ta kamera. Že v žádném případě. A posledně jdete na posled, pošlete na to. Jo, a když ne, tak přesně na to vypadnu. Prostě vůbec jinak nebudu ptát znovu. Protože já když už to jako Beneš. A ona řekne to, že Beneš něco říkal a já jí řeknu, že jsme nad tím jenom přemýšleli, že bychom teda jeli bez ní. No. Tady páč to dokumentuje, pak to dáme za hlavečku organizaci. Ukázala jsem na ní způsob banán. Mlajnek. Jo. Je to boucha. To řekla špatně. Vlastně jak omlouvala, to řekla špatně. No je nás tady hodně, koukám na to. Co bys chtěla? Zajímavé, že to si nemáš, co? Kde? Já tady třeba mám. Ale nevím, jestli recepty. To je problém. Jo, víš, co tady dělali včera ty idioti? Co je to myslel? Tři. No, mám ten jak byl za školou, takže jenom ty dva. Jak včera přišel do Moravan autobus, tak oni si postavili normálně tady. No je to způsob vegetativního množení. Jakého? Přímého nebo nepřímého? Nepřímého, patří tam. Který způsob? No,
účtování a pak jeden zvláštní způsob, sice to patří do logování na zvláštní způsob, a to je A. Dobře, tak to